Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Byly to významné osobnosti, které zanechaly v historii nesmazatelnou stopu a dodnes se setkáváme s jejich odkazem. Třeba Vilém z Pernštejna. Narodil se na Moravě do šlechtického rodu, o kterém se vypráví zajímavá legenda. Vilémův prapředek prý skrotil divokého zubra, který škodil celému okolí. A za tento odvážný čin byl povýšen do šlechtického stavu. Vilém už byl vychován jako rytíř a ctitel rodové tradice. Opatrně, mladíku! Ovšem, v neklidných dobách česko-uherské války se ocitl před důležitým rozhodnutím. Chtěl-li zachránit svého bratra z vězení, musel se přidat na stranu nepřítele, na stranu Matyáše Korvína. Však v jeho službách nesmírně zbohatl. A když Matyáš zemřel, byl Vilém tak bohatý, že jeho peníze pomohly na uherský trůn Vladislavu Jagellonskému. Král byl za to vděčný a pomohl Vilémovi k ještě většímu majetku v Čechách. Brzy získal Pardubice na půl cesty mezi Prahou a svými moravskými statky. Z vojáka se stal dobrý hospodář. Vybudoval v okolí nejrozsáhlejší rybniční soustavu v království. Do krásy přivedl i samotné Pardubice a měšťanům udělil celou řadu práv. Ale museli dodržovat některá nařízení. Dámejte pozor, ženská! Například zákaz vyhazování odpadků z oken. Byl velmi tolerantní v otázce náboženství a je mu připisován výrok: s Římany věřím, s Čechy držím, s bratřími umírám. A bylo toho ještě mnohem, mnohem víc, co Vilém udělal pro dobro Pardubic. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.